práce, vy ty medailonky máte ve svých materiálech, takže si je můžete podrobně přečíst, podrobně prostudovat. To, co je zcela jistě zajímavé, je, že forma flexibilního systému práce se věnuje už od roku 80. Máme rok 2015, to je neuvěřitelně dlouhá doba, takže ty zkušenosti jsou určitě hodně velké. A to, co zaujalo mě, že jsme kolegyně, protože já jsem si vzdáleně vystudovala MBA před asi několika lety, nepoužívám to samozřejmě, protože je to jenom pro naše potřeby, ale i vzdělávání na dálku se začíná stále více a více prosazovat i v podmínkách České republiky. Docela by mě zajímalo, jak to funguje někde jinde. Shirley a její prezentace. Thank you. Děkuji. Good morning. And thank you for inviting me. Dobré ráno a děkuji, že jste mě pozvali. I believe that teleworking and flexible working is good for individuals and for organizations and for society. Věřím, že práce na dálku je dobrá pro zaměstnance, zaměstnavatele, pro organizace a pro celou společnost. I've spent more than 20 years promoting flexible working and practicing it myself. Strávila jsem více než 20 let propagováním práce na dálku a pracuji taky sama. But I wouldn't want you to think that we have all the answers. A nemyslete si, že máme všechny odpovědi. But we do know what the questions are. Ale známe otázky. Okay, so I'm going to talk about some individual circumstances and how that relates to whether everyone can work flexibly and work from home. Takže budu mluvit o individuálních skutečnostech a o tom, jestli to vede k tomu, aby každý skutečně mohl pracovat z domu nebo na dálku. In a minute. Za minutku. First, young people. We just heard some statistics about what young people think about flexible working. Máme nějaké statistiky o tom, co si mladí lidé myslí o práci na dálku. All of which I agree with, and we find similar things in the UK. Se všemi souhlasím a nacházíme podobnosti mezi naším státem a Spojeným královstvím. But young people are new to the workplace, and it often is good for them to be in an organisation at a location to find out how business works. Mladí lidé, když jsou na trhu práce noví, tak je dobré, aby zjistili, jak organizace funguje, jak to vypadá, jak se s tím vším vypořádat. And also, young people often have homes that are not really suitable for working from. A mladí lidé také často mají domovy, které nejsou vhodné pro práci z domu. They maybe share with other people, they have a small bedsit, or they still live with their parents. Buď sdílejí svoje bydlení s ostatními, nebo mají malou garsonku, anebo třeba žijí se svými rodiči. So this is a set of questions to ask when you're looking at young people working from home. Takže to je sada otázek, na které bychom se měli ptát, když hovoříme o mladých lidech pracujících z domu. Second group of people is families. Další skupina lidí jsou rodiny. And my biggest, most important, never to be forgotten point here is that home working is not a substitute for good childcare. Nejdůležitější bod, který musíme zmínit a nesmíme zapomenout, je, že práce z domova nenahrazuje péči o děti. It may mean less childcare hours because if you're not travelling, then you save those hours.
Aha. A nakonec to může znamenat méně hodin péče o děti, pokud necestujete nikam do práce. Also again, homes are not always suitable. As two examples, my son and my son-in-law both work in IT, in support and development. My son is lucky. He has a house which has a study office, which he can shut the door and work. Dva příklady z praxe. Můj syn a můj zeď oba pracují z domu v oblasti IT. Sorry, what's the point? My son has a study office. Můj syn má svoji vlastní pracovnu, kde může zavřít dveře a pracovat z domu a má svůj klid. But my son-in-law has a desk in a family room which has a television and children's games, and so it's much more difficult for him to be uninterrupted. Zatímco můj zeď pracuje z obýváku, kde jsou děti, televize a všechno to ostatní, co ho může vyrušit a zdržet. Of course, another factor is that my son has 2 children and my son-in-law has 4 children and 2 large dogs. Zatímco můj syn má 2 děti, můj zeď má 4 děti a 2 velké psy. Disabled people. Home working can be a lifesaver for many disabled people wanting to work. Pro postižené lidi může být práce z domu, může být záchranou pro ně. They may not cope well with travel and commuting. Oni se nemusí dobře zžívat s dopravou do práce, s dojížděním. But again, we have to treat them as individuals. For some disabled people, home working would make them even more isolated. Musíme s nimi zacházet jako s individualitami, protože pro některé postižené lidi by práce z domu mohla vést k ještě větší izolaci. So flexible working might be better for them, because if they can commute outside of busy times, they will cope better. Takže když dostanou možnost flexibilní formy úvazku, bude to pro ně lepší, protože budou cestovat mimo dopravní špičky do práce a můžou se zapojit lépe. So again, it's important to look at individual circumstances, etc. Proto je důležité věnovat se skutečně těm individuálním záležitostem, těm podmínkám. Older people. I'm sure it's the same here as in England. People live longer. Věřím, že tady je to stejné jako v Británii, lidé žijí déle. And pensions are not adequate for 30 years of retirement. A penze nejsou adekvátní pro 30 let mimo práci. So more people are working beyond the normal retirement age. A proto spousta lidí pracuje i v průběhu důchodového věku. But they don't want a big job with lots of responsibility into their retirement. Nechtějí ale žádnou velkou práci s mnoha zodpovědnostmi. So they want to slow down and have more flexibility. Takže chtějí malinko zpomalit a mít více flexibility, pružnosti. And home working helps that. A tomu napomáhá práce z domova. My personal story, as an older person, I stopped working full-time probably 7 or 8 years ago. Moje vlastní zkušenost z mého života, jakožto starší osoby, přestala jsem pracovat na plný úvazek asi před 7 lety. For 4 years, I lived in a big American motorhome.
Po 4 roky jsem bydlela ve velkém americkém karavanu. And travelled all around Europe, living in the motor caravan and working from wherever I was. A cestovala po Evropě, žila jsem v tomto karavanu a pracovala z něj. More recently, I spent the summer in the UK and the winter in Spain. I came back on Thursday from 4 months in Spain. V poslední době trávím zimu ve Španělsku a jinak během roku jsem v Británii. Před pár dny jsem se vrátila právě po těch 4 měsících ze Španělska. So lovely as the Czech Republic is, the weather is not so good. Jakkoliv krásná může Česká republika být, počasí krásné není. So, my message is that everyone is different. Moje zpráva vám je ta, že každý je odlišný. They have different strengths. Mají různé silné stránky. They must want to try working differently. Musí chtít zkusit pracovat jinak. And in agreement with the previous speaker, managers must enable them to work, not control them all the time. A souhlasím s mluvčím minulého příspěvku, že manažeři musí lidem umožnit pracovat bez té větší kontroly. So, organizations need a consistent policy. V organizaci musíme mít neměnný přístup. But managers need to take into consideration individual circumstances. Ale přesto vedoucí musí brát v potaz individuální zkušenosti, situace. And some managers find that really, really difficult. A pro některé vedoucí je to skutečně obtížné. And in a minute my colleague Peter will talk more about that. Thank you. Za minutku můj kolega Peter bude mluvit o tom též a já vám děkuji.